Tak dobrý den, přátelé, všeho pálivého. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Highway to Hell, který se zabývá pěstováním čili a vším, co s čili souvisí. Vítám tady zase Michala, se kterým podcast připravujeme. A dnešní díl má název Úvod do světa čili. Budeme obecní i specifičtí, uděláme takový průřez tím, co vlastně čili s čilím souvisí, nějaká historie a věci z toho vyplývající. Takže nebudeme to zdržovat, jenom se do toho pustíme. Když bychom chtěli čili pochopit z nějakého botanického hlediska jako rostlinu, zkus čili zařadit prostě, nebo papriku všeobecně zařadit do nějakého botanického rozhraní. Takže paprika je vytrvalá rostlina. Jo, není to jednoletka, je to trvalka a tvoří keře nebo nižší stromky. A je to rostlina čeledí solanáce lilkovité. Jo, tam patří třeba lilek, mandragora, brambor, rajče. Jo, pak takový ty srandy, jako třeba rulík. Jo, a je to rostlina ze střední a jižní Ameriky, kde roste teda divoce. Do zbytku světa potom byla zavlečena, o čemž se dostaneme později. Paprika, jak jsi řekl, pochází z Ameriky, ze střední a jižní, a pokud ty prameny jsou teda správný, tak jako první do zbytku světa dopravil Krištof Kolumbus, když vlastně objížděl všechny možné moře na výpravách za kořením a dalšíma proprietama. Tam ten příběh je docela zajímavý, protože Kolumbus chtěl, no původní jeho plán byl zabezpečit evropskou kuchyni. Jo, protože lidi používali pepř. Pepř byl hodně žádaný zboží, akorát dovážel se z Asie a v průběhu času se stal ten pepř tak drahý, že dokonce lidi s kým platili nájem nebo s kým platili třeba dluhy. Jo, bylo to doslova luxusní zboží. A Kolumbus hledal jiné cesty, kde by třeba našel jiné místa v té Asii, jo, odkud by ten pepř mohl importovat třeba levnějc. Jo, a nejenom pepř, tam třeba i o hedvábí nebo o opium. Jo, taky takový žádaný luxusní zboží. Takže on se rozhodl, že to zkusí jinak a že do Asie popluje směrem na západ, takže by tam dojel z východu. Jo, nebo doplul. A on si skutečně, když dojel do Ameriky, tak on dojel do souostroví dnešního Karibiku, takže on si myslel, že je v souostroví Indonésie. Jo, takže on si myslel, že tam doplul a potkal tam ten domorodý kmen, byl to konkrétně kmen Taino. A on byl hodně přátelský, takže oni spolu hodně rychle našli společnou řeč a oni byli docela dost otevření obchodu. Jo, takže oni věnovali Kolumbovi nejenom papriku, ale ještě rajče, brambory a tuším kukuřici mu dali. A on jim na oplátku za to dovezl hrozný, víno, dali jim nějaký koně a ještě tuším kávu, nějaký prostě udělali výměnný obchod. A takže potom on tu papriku, jo, spolu s tou další zeleninou dovezl zpátky do té Evropy. To je nicméně asi ta varianta pro učebnice, protože z dob dobývání nových světadílů všechny ty příběhy nejsou úplně tak košer, jak jsou možná prezentovány, nebo jak by si je někdo přál prezentovat. My jsme schopni se dopátrat nějakých pramenů, kde by to bylo vylíčeno nějak podrobně, že protože tenkrát vlastně všechno nemuselo probíhat tak hladce, jak by si možná přáli. Mohl tam být nějaký konflikt, určitě tam padaly hlavy, bylo to nějaké krve prolití. O tomhle existují nějaké detailnější zprávy? Existují a dokonce za to vděčíme přímo Kolumbovi, protože připravoval si tam různé dopisy. Až se vrátí domů, že rozešle různým, jo, svým známým, vysoce postaveným a psal si tam i deníky. Takže my máme, nebo i co je třeba z různých kronik dochovaný, zmínky o těch dopisech, takže my vlastně skoro přesně víme, co se tam dělo. Takže jo? On to na sebe takhle napráskal. Jo, on se tím vyloženě totiž chlubil, no, protože on si myslel samozřejmě, že to dělá dobře, jo, nebo tak, jak tenkrát si vyspěl. Jak to bylo asi běžný tenkrát? No, mysleli, že to prostě dělají dobře, takže no, jako on hned ten první den, říká se, že v nějakém dopise napsal, že hned ten první den, co teda udělali nějaký ten výměnný obchod, tak pak nechal zatknout asi 6 těch členů toho kmene Taino a nechal si je odvíst do svého tábora prostě jako otroky na práci. Jo, prostě hnedka první den pochopil, že
tady nemá čest s nějakou vyspělší indickou třeba nebo asijskou civilizací, která má nějakou, no, jak bych to řekl, mají kulturu, ale něco prostě vyspělejšího, jo, nějaký obchodní cesty nebo tak, a zjistil, že si s těma lidma může doslova dělat, co chce. Jo, takže hodně rychle toho využil, byly tam pak únosy. On ty domorodce pak začal i nakládat na loď a začal je vozit do Španělska jako otroky. Takže to byl vlastně takový základ otrokářství, jak byl to základ otrokářství v Americe, no. Tam teda většina těch domorodců tu cestu lodí nepřežila. A oni se dokonce i na protest páchali sebevraždy. O 10 000 těch lidí spáchalo sebevraždu, než aby šli prostě do otroctví. Jo, plus další věc, oni tam samozřejmě dovezli evropské choroby. Takže třeba spalničky, příušnice, jo, nějaký ten mor. Takže z toho důvodu tam 90% i těch domorodců potom umřelo, protože vůbec neměli na to imunitu. Jo. Oni nikdy tady s těma nemocema nepřišli do styku, takže tohle tam vyhladilo taky. Jo, plus pak tam bylo nějaký případ, že třeba když Kolumbus nastoupil nějakému tomu kmeni, tak jich tam bylo třeba 300 tisíc. A když odploval, tak jich tam zůstalo 500. Jo, tam byly prostě masakry, znásilňovačky, no, jako všechno prostě, co si představíš do civilizovaného světa. No, v rámci těch komodit z cizích zemí, aby se měli zmínit našeho partnera, kterým je brněnská pražírna Motmot, která nám tady dodává kávu, aby jsme dlouho vydrželi svěží. Dalším partnerem je Goror Chili, který zastupuje Michal vlastně za svým e-shopem, a Grow City, největší prodejce věcí na pěstění všelijaký zeleniny a dalších rostlin. Krom Kolumba, který, jak jsi říkal, to má hezky zmapovaný, jakým dalším způsobem se mohly rostliny chili papriček dostávat do dalších koutů světa? Protože pokud je chili primárně z Ameriky, tak spousta asijských kuchyní s chili dlouhodobě nějaký způsob nakládala. Mm-hmm. Takže to vypadá, že tam už chili figurovalo staletí předtím zřejmě. Ne. Bylo to až od toho roku, tuším, 1492, mm-hmm. když on tu Ameriku objevil. A on tam strávil nějaký, tuším, 3 měsíce a potom naložil různé ty věci na výměnu. Co tam vyměnil, tu zeleninu, jo, samozřejmě ty otroky a všechno kolem toho, a vrátil se zpátky do Evropy. No a v Evropě právě oni, Evropané, teda tomu chili zprvu moc nepropadli, ale za to se dost postarali o to, aby se rozšířilo do zbytku světa. Jo, takže Portugalci třeba to chili dovezli do svých kolonií v západní Africe a potom to obchodníma cestama dostali i do Asie, jo, Indie a východní Asie. Oni působili potom krátký čas i v Thajsku a tam se teda původně se tam snažili o konvertovat ty místní obyvatele ke křesťanství, ale to se jim absolutně nepovedlo. Ale za to se jim povedlo tam docela dost revolučně změnit tu kuchyni, protože jim tam právě přivezli to chili a dneska si thajskou kuchyni bez chili neumíš představit. To je strašně zajímavé, že to šlo takovouhle obklikou. No. Jo, a potom vlastně z toho Thajska, nebo respektive celkově z té Asie, se to pak místníma obchodníma cestama dostalo ještě do Indonésie, Tibetu, do Číny. Takže dneska fakt jako to chili v té Asii je všude. Jo, a kolik lidí prostě, kteří tam žijí a bydlí tam, tak by přisahali, že chili tam bylo od nepaměti, že to prostě součást té kultury a bez chili absolutně neexistuje nějaký indický nebo asijský jídlo. Jo, do Japonska se to potom taky dostalo. No a prakticky během těch 50 let, co se chili dostalo do Evropy, tak už bylo napříč celou Asii, bylo napříč celou západní a severní Afrikou a v Balkánu už bylo kompletně, jo, bylo v celé západní, střední a dokonce i ve východní Evropě. Takže šířilo se dost. Tak na to, že to byla taková doba, která měla komplikovaný způsob dopravy, tak to šlo teda rychle? Šlo. Tam to šíření rychlý je daný dvěma faktory. První je ten, že paprika je hodně jednoduchá na pěstování, takže všichni to mohli pěstovat, jo, dáš prostě semínko, sem tam to zelej, vzechlu, máš papriky. A jednak snáší strašný prostě množství podmínek. Jo. Papriku můžeš pěstovat fakt po celém světě, pokud to není vyloženě na Antarktidě, tak papriku vypěstuješ v Africe, vypěstuješ normálně v Evropě. Jo, i když samozřejmě tam se pěstuje jednoletě,
ale za tu sezonu vypěstuješ a sklidíš. Jo? Má strašně rychlou tu reprodukční dobu, takže to jsou dvě věci, které se podílely na tom šíření. A i potom, když se to srovná, tak co on dovezl, ty brambory, rajče a kukuřici, tak žádná z těch věcí se ani zdaleka nešířila tak rychle, jak právě ta čili paprika. Ty jsi zmiňoval ty, to jsou ostrovy karibické, nicméně určité druhy čili papriček byly minimálně v začátku vázány na určitý země. Mohl bys nějak přiblížit, který ten druh pochází odkud? Pokud je to teda samozřejmě jako jednoduché o tom mluvit nějak v kostce? No, musíme to zmáknout. Úplně jako nejzazší druh, o kterém máme nějakou archeologickou, nějaký archeologický prostě data, tak to je druh Capsicum baccatum, který je z Jižní Ameriky. Jo, ty nejzazší nálezy se datují někde před 6000 lety. A bylo to zhruba uprostřed peruánského pobřeží. Jo, tam jsou několik těch archeologických lokalit, kde jo, třeba Ancon nebo Oaxaca Prieta, kde prostě ty naleziště jsou. A víme, že fakt před těma 6000 lety tam ty papriky už kultivovali. A to víme, protože ty nálezy, co tam mají, tak ty papriky už vykazují domestikované znaky. Jo, mají vyvinutý kalich, což vlastně kalich je to, co tu papriku drží na stopce. Pokud se budeme bavit vyloženě o úplně divokých druzích, tak ten, pokud ti dozraje, tak do 3 dnů, pokud to nese sebou ptáci, tak ten plod ti upadne. Jo, protože tam není tam skoro žádný kalich. Ale tady u těch odrůd už ten kalich byl vyvinutý. To znamená, že tam musela proběhnout nějaká domestikace, nějaká práce na ty rostliny. Přesně, jo, už probíhala selekce, že lidi si vybírali si ty rostliny, na kterých ty plody vydrží díl, takže nemusí to sbírat ze země, můžou to sklízet, pro ptáky není pak jednoduchý tolik to se sbírat. A taky nevím teda jak, ale podařilo se jim zjistit, že už tam byly plody, co mají oranžovou barvu. Jo, což klasicky tady ty divoký druhy, pokud se budeme bavit teda tady o té oblasti, tak všechny mají barvu červenou. Jo, takže už tam bylo i nějaké cílení, že si všimli nějaké jiné barvy a zkoušeli to nějak rozšířit. Takže to je, Dokončí to. Takže to je ten druh Capsicum baccatum. Potom o něco později, asi před 3000 lety, se začal kultivovat druhý Capsicum chinense. A ta kultivace probíhala, jak to úplně přeložit, něco jako kdyby lesními zemědělci na východě od Ant. Jo, že oni v tom pralese tam ten druh kultivovali a postupem času ho dovezli zase na to peruánské pobřeží, ale ten druh nebyl ani zdaleka už tak pokročil, jak ten druh Capsicum baccatum, takže ten byl fakt úplně první. A ještě teda paralelně s ním ve Střední Americe a v oblasti, kde je dneska Mexiko, tak tam zase probíhala kultivace druhu Capsicum annuum, jo, což je ten třetí druh, o kterým teda víme nějaký ten původ. U těch dalších dvou víme strašně málo. Přitom ty vycházíš teda z nějakých historických pramenů, z nějakých archeologických nálezů. Zatímco teda u Capsicum pubescens a frutescens, tak si uváděl, že to má docela nejasnou historii. To znamená, že žádný prameny o tom neexistují? No ono, co se týče Capsicum frutescens, tak tam je problém, že za prvý známe jedině, ať už recentně nebo z těch archeologických nálezů, známe pouze už ty domestikované formy. Jo, třeba u toho Capsicum chinense dneska už divokou varietu nenajdeš. Najdeš maximálně zase něco, co už prošlo domestikací, ale úplně ten původní prapředek divoké Capsicum chinense není. Jo, ale známe ho z archeologických vykopávek. U toho frutescens už je trošičku problém, že ani tohle to neznáme z archeologie. Takže tam jsou potom dva tábory. První tábor se přiklání k tomu, že ten druh se prostě vyvíjel někde jinde, kde se ta archeologie třeba tolik nesoustředí, takže nevíme, odkud pochází. A druhý tábor zastává názor, že vznikl křížením. Jo, že jakmile se dostal do Střední Ameriky, se dostal druh Capsicum chinense, tak se tam začal křížit s druhem Capsicum annuum a postupem času se vyselektovala linie, která dala právě vznik tomu uniformnímu druhu Capsicum frutescens. Ale je to takový, prostě je to velká neznámá, protože my třeba takhle, všechny ty kultivary Capsicum frutescens, i ty, co považujeme za ty divoce rostoucí, tak mají už podlouhlé plody. Jo, neznáme kultivar, který by měl kuličky, protože všechny divoký plody
jsou drobné kuličky, drobné bobulky. Jo, a ten frutescens, když si představíš třeba tabasko, tak to už je prostě podlouhlá paprika. Jo, ale tabasko je teda už domestikovaný plně, ale je spousta dalších odrůd, který mají třeba 2-3 cm, ale už jsou to podlouhlé papričky, jo, které jsou prostě selektované, mají silně vyvinutý kalich. Takže tam fakt je to taková velká neznáma, ale ještě větší extrém je to teda ten druh Capsicum pubescens, protože tam nevíme nic. Jo, známe ty dnešní kultivary, které fakt ty plody mají třeba velikost jabka. Jo, to jsou obrovský plody, ale my nevíme, co bylo předtím. Jo, paradoxně existují třeba různý minirokota nebo takový, ale většina z nich vznikla buď šlechtěním nebo křižením s nějakým jiným divokým druhem. Ale fakt ty původní odrůdy, když se pojedeš podívat do Peru, tak tam to jsou fakt všechno, to je jak jabko. Jo, to se ti nevejde do dlaně, to jsou obrovský odrůdy. A nikdo neví, odkud to pochází. Jo, za prvý ty papriky mají černý semena. Z těch příbuznějších druhů, nebo respektive aspoň z té skupiny, co má 24 chromozomů, o čem si teda budeme povídat zase někdy příště, tak jediný druh, co má černý semena, tak je Capsicum flexuosum. Ale to spolu absolutně nemá nic společného. Jo, flexuosum je úplně samostatná větev, ta není příbuzná s žádným jiným druhem. Takže vyšlechtěný nebo křížený flexuosum to být nemůže, protože věci to zkoušeli křížit. Já jsem to zkoušel křížit. A jako zatím bezúspěšně. Takže těžko říct, jo, prostě neznáme druh, který by měl 24 chromozomů, měl by příbuzný druhu Capsicum pubescens, měl by malinkatý plody a měl by prostě velký černý semena. Jo, to my neznáme. Mm-hmm. Takže tam věci fakt vůbec neví, odkud se to vzalo. Když mluvíš o těch historických, potažmo archeologických pramenech, v jakých formách se tohle dochovalo? Tohle se dochovalo, nebo myslíš ty naleziště, anebo ty... No, myslíš ty důkazy, ze kterého jsi schopený přečíst, že to mělo kalich? Třeba to jsou nějaký skameněliny, nebo jo, nějaký jo, malby, nebo... Je to všechno na bázi vlastně vykopávek skamenělin. Jo, dokonce jsou schopni z toho změřit velikost semene. Jo, pokud se nepletu, tak u toho Capsicum pubescens, u té ráně domestikované formy uváděli, že to mělo snad 2,2 nebo 2,3 mm. A asi o 1000 nebo 2000 let později už to mělo 3 mm. Jo, takže z rostoucí velikosti těch plodů rostla i velikost těch semen, takže mají to zdatované fakt jako dobře. Jo, protože tam v tom Peru, tam je to taková dost, bych řekl, důležitá lokalita pro ty archeologické vykopávky, takže tam se zkoumá úplně všechno. Jo, tam, ať už jsou to civilizace, ať už je to vznik hrnčířství, ať už je to prostě šlechtění jiné zeleniny, třeba kukuřice, jo, což je taky hodně důležitá plodina, taky se podílelo v Peru velkým množstvím. Takže fakt všichni tam jezdí zkoumat všechno a to Peru je dobře probádané. Ty skameněliny několikrát kolují a každý se na tom udělá, co potřebuje. Uh-huh. Paprik existuje asi 40 druhů. Kolik je dokážu jmenovat? No, kdybych měl dobrou náladu, tak všechny. Mám začít? Zkus, já tě však zastavím. Jo, ono se to dobře se to pamatuje podle těch komplexů, jo, těch vývojových větví. Takže třeba Anum, vývojová větev, se skládá z Capsicum Anum, Frutescens, Chinense a Galapagense, což je Endemites Galapag. Pak zase větev Capsicum Bacatum se skládá právě z druhu Capsicum Bacatum, Capsicum Pretermisum, Capsicum Chacense. Pak jsou takový zajímavý větve, třeba strašně zajímavá je bolivijská větev. Jo, protože to je takový myšmaš, ty druhý, každý vypadá úplně jinak. Dokonce ani nevíme, jakou to má genetickou sadu, nikdo neví, kolik to má chromozomu. Tam máš třeba Capsicum nei, Ceratocalyx, Caballeroy, Microcarpum a ještě jedno, to si tak nespomenu. Potom máš, já nevím, atlantskou vývojovou větev, jo, ta je plná endemitu. Tam máš Capsicum Campylopodium, Cornutum, Recurvatum, Pereire, co tam ještě je? Myslím, že to stačí, je to šikovný kluk, dobrou paměť. Všechny tyhle druhy, těch 40, nebo kolik těch 40, tak jsou původní, anebo obsahují už nějaký modernější druhy, které byly nějakým způsobem zmíněny v rámci toho šlechtění? No, ono je docela těžké na tohle odpovědět, protože jako drtivá většina druhů vznikla tak, že se prostě evolučně odštěpilo. Jo, krásně to jde vidět třeba na tom druhu Capsicum galapagense, což je vlastně endemit z těch Galapág, takže pravděpodobně to tam se tam povedlo rozšířit pomocí ptáky, jo, prostě ptačím trusem. Mm-hmm.
A tam ta rostlina se adaptovala na to prostředí. Jo. Je to prostě huňatá, chlupatá rostlina, pokrytá trichomy, jo, ty chloupky chrání před tím horským větrem a zároveň v tom suším prostředí dovolují přijímat i vzdušnou vlhkost. Takže tady je krásně vidět, jo, že je to příbuzný s těmi druhy Capsicum annuum, Frutescens a Chinense, ale tím, že to vyrůstá v jiném prostředí, tak se tomu evolučně přizpůsobil. A takhle právě pomocí toho šíření a růstu v nových lokalitách se ty druhy, jo, prostě jak bys čekal v evoluci, se tak evolučně přizpůsobovaly, až v rámci několika třeba milionů let mají podobu, jako mají dnes. Akorát samozřejmě ty druhy jsou schopny mezi sebou se křížit. Jo, třeba Capsicum baccatum a Capsicum pretermisum se mezi sebou kříží běžně v přírodě. Pokud máš nějaké místo, kde lokality obou těch druhů do sebe zasahují, tak tam vznikají na té hranici mezi druhové hybridy. Jo, stejně tak třeba u té atlantské vývojové větve, tak tam v tom atlantickém lese dochází úplně k tomu stejnému. Tam co druh, to je endemit. Většina druhů, teda, že obývá fakt jenom nějakou striktní lokalitu a když půjdeš pár kilometrů dál, tak už ten druh nikdy nenajdeš. Jo, ale jsou tam některé místa, kde se ty druhy zbíhají, takže třeba právě ty druhy Cornutum, Recurvatum a Schottianum se mezi sebou kříží úplně parádně. Jo, potom je problém, jo, je rozeznat, kdo to nezná, tak neví, že to je hybrid a že to... Takže jsou schopni se křížit. No. Takže nevíme, jestli třeba dřív nějaký druh vznikl tím, že se skřížil něčím jiným a postupem času se to tak zase od sebe oddělilo, no, že to má tu podobu jako dneska, anebo jestli všechno jsou to skutečně jako samostatné jednotky. Kolik, nebo jak dlouhý čas potřebuje ta rostlina v rámci toho odštěpení, aby se z ní teda stal jako samostatný druh? Tam se to úplně takhle nedá říct, protože dívej, ona jako v dnešní době definice druhu pro biologii je strašně těžká. Jo, vesměs definice druhu dneska frčí taková, že je to souhrn populací, který žijou na určitém místě v určitém čase a vykazují určitou podobnost a ty jedinci mezi sebou jsou schopni se plodně křížit. Jo, ale tahle definice by ti zase nabourala spoustu dalších druhů, protože třeba Capsicum annuum můžeš křížit bez problému s Capsicum chinense, Frutescens, Baccatum, Hatzense, Pretermisum, Galapagense. A už se bavíme o větvích, které jsou ale geneticky někde úplně jinde. Jo, annuum máš prostě ze střední, severní Ameriky a Baccatum komplex máš Peru, jo, jižní Amerika. Takže to jsou, ty populace žijou tak dlouho od sebe, že skutečně to jsou samostatné druhy. Ale tady podle té definice by to byl všechno jeden druh, protože je to možné se mezi sebou křížit. No a kdybychom se bavili o nějakém ideálním stavu, jsou to tisíce, statisíce, miliony let? Jako záleží hodně na těch podmínkách, ale já si myslím, že aspoň ty statisíce by to chtělo. No, nejsem teda kompetentní k tomu to takhle stanovit, ale fakt záleží o těch podmínek, jo, protože když si vezme, že třeba to... Ten druh dopravíš do těch Galapách, tak on se musí přizpůsobit fakt jako relativně rychle, nebo tam chcípne. Takže tam ten druh může vzniknout hodně rychle. Jo. Zase pokud se to bude šířit tím pralesem, třeba v Amazonii, pomaličku, polehoučku a postupně to třeba narazí na jiný podloží substrátu a jiné podmínky a začne to růst na osvětlenějších stanovištích, tak tam to bude trvat daleko díl, protože tam není takový ten evoluční tlak, na to, aby ta rostlina se změnila, aby přežila. A víc Galapágy jsou docela specifický samým o sobě, protože tam co druh, ať už rostliny nebo živočišný, tak je svý specifikum vlastně. Tam je to všechno endemicky. No. No. Paprika je rostlina samosprašná a oboupohlavní. Tyhle termíny si pamatuju ještě do základky. To byla, myslím, pátá třída, jestli si dobře vzpomínám. Tak aby se to trošku oprášili, aby jsme se pohybovali po těch termínech, když už je teda používáme, aby diváci a posluchači prostě s tím teda uměli pracovat, když už zazní. Takže mohl bys to komentovat? Určitě. Začal bych u toho oboupohlavního květu. To znamená, že na tom květu vyrůstají jak samčí pohlavní orgány, tak samičí. Což znamená, na květu najdeš jak tyčinky, tak prašníky. Jo, takže nepotřebuješ dvě rostliny, samčí a samičí, aby se byli schopni spolu oplodnit, ale stačí ti bohatě jedna. No a ta samosprašnost, to potom znamená, že skutečně ta kytka sama sebe opilí a oplodní. Jo, ten pil z té tyčinky se dostane na tu bliznu, která je pár desetin milimetrů vedle a ta kytka takhle je schopná, jo, stačí ti bohatě jedna kytka, aby na ní měl plody.
Jo, nepotřebuješ mít samce samiců, nepotřebuješ mít dokonce ani dvě různé rostliny, ale fakt ti stačí jedna. Tady se vkrádá samozřejmě úplně ta dnešní otázka, proč ve starších dobách, nebo minimálně třeba generace našich babiček, tvrdili, že se paprika dává vždycky po dvou. My se k mýtům a nepravdám dostaneme později, to bude velice vypečený díl, protože už to máme vypsáno fakt hodně. Ale když už se o tom bavíme, že vlastně lze tu kytku pěstovat samostatně, proč se tak tady tato věc tvrdila? A ještě dneska je to často vidět. Ona je to docela chyba, pro tu papriku to není dobrý. A dělalo se to z toho důvodu, že vlastně dřív ti lidi věřili, že ty papriky spolu takhle soutěží, že rostou rychlejš. Jo, že se vzájemně přetahují o to světlo. Jedna ti povyroste, ta ti vlastní, takže ta druhá se táhne a takhle se postupně obě vlastně kompetují k tomu, aby vyrostly co nejvíš. Jenomže tam je ten problém právě, že ty rostliny bojují o to světlo. Jo, třeba když se mě vždycky někdo zeptá, kdy to mám přesadit, nebo kdy to mám pikírovat a rozsadit od sebe, za jak dlouho, tak já říkám, tam nejde to za jak dlouho. Tam jde o to, když si ty kytky začnou stínit. Jo? A pokud to sázíš centiák vedle sebe, tak to může být po dvou týdnech. Pokud to sázíš po 10 cm, tak to může být třeba za dva měsíce. Ale v momentě, kdy ty kytky začnou mezi sebou bojovat o světlo, tak to znamená, že strádají. Vždycky minimálně jedna bude strádat. Takže když se pak podíváš na ty kytky, co jsou takhle taženy po dvou, tak jsou sice vysoký, ale mezi listama mají třeba 10 cm. No. Takže se táhnou. Táhnou se, jsou slaboučky, jo, není to dobrý. Jako není to kvůli tomu, že bys potřeboval samčí samičí květ, ale dělalo se to kvůli tomu, aby se ty kytky vytáhly, aby byly prostě větší. Nicméně existují odrůdy, které mají sami o sobě jako v základu ty listy daleko od sebe. Sami jsme to viděli na skupině facebookové, kde někdo radil, že by tu kytku měl přesadit, protože se vytahuje. O co tenkrát šlo? Tam to tenkrát byl divoký druh. A ono u těch divokých druhů to fakt funguje tak, že to na první pohled může být kolikrát liána. Jo. Ona mě vyrostla 80 nebo 90 čísel do výšky a pak se teprve začala větvit. U domestikovaných druhů to není, protože tam za prvý byl kladen důraz na selekci pro to polní pěstování, což znamená, ty chceš, aby ta kytka ti vyrostla a hned se začala větvit. Aby v našem mírném pásmu, jo, protože to potřebuje sklidit jako jednoletku, máš čas někdy od, když je dobrý rok, tak už od března, třeba do září, do října, a ty potřebuješ za tu dobu, abys měl výnos. Jo, takže tam se kladl tlak tady na tohle. U těch divokých druhů ne, ty si prostě rostou, jak se jim zlíbí, a tím, že pochází z Ameriky, oni mají na všechno čas. Jo, takže ty divoký druhy celkově jsou vyšší, jsou hustější, takže tam tenkrát mě to pobavilo, ta rada docela. A jako já bych ho mohl stříhnout, samozřejmě pak by se mě začala větvit hned, ale já nevidím ten důvod, protože mě bohatě stačí, když ta kytka mě vyroste a začne se větvit sama a bude mít tu korunku, jo, já si prohlídnu ty květy, plody, když si rozhodnu, že si ho chci nechat, tak si ho prostě nechám. Kdybych ho stříhl, a to byl tenkrát, jestli to byl snad duben, a ona se mě začala košatit, tak ty divošky rostou tak brutálně rychle, že já bych měl za chvíli doma metrovej keš. Jo, metr tak, abych nevěděl, co s tím mám dělat. Takže ne vždycky to zastřihování je úplně ideální. Nicméně to, podle čeho ten člověk posuzoval, tak jako byl dobrý parametr. Viděl protáhlej stonek, listy daleko od sebe, což by třeba u jakýkoliv jiný odrůdy běžně pěstovaný by se dalo považovat právě za to, že se táhne a že teda je to pěstitelsky špatně, že si třeba byla v nějakým zastíněným prostředí anebo si konkurovala s jinýma. Ale úplně správný to nebylo. Kdyby se podíval na tu fotku jako třeba víc detailně, tak zjistí, že to bylo úplně špatně, protože já jsem ten klimek držel v ruce, ten stonek byl jak malíček. Jo, takže to tí, kdyby to bylo vytažený, tak je ten oučkej, prostě on se táhne, ale tady ten stonek fakt byl silný, dole už začínal být dřevnatej, takže silu měl. Ta kytka byla bez opory a byla rovná jako pravítko. Jo, nikam se netáhla, kdyby chtěla za světlem, tak se ti prostě takhle táhne. Potřeba bys oporu, aby se udržel nahoře. Jo. To byl krásný, vzdrostlej kmínek rovně, listy byly tmavý, jo. Dostatek toho světla měli. Sice byly daleko od sebe, to jo, ale říkám, silný kmínek, obrovský listy, jo, tmavě zelený, bez opory, světla, jako fakt světla měla dost. A další z těch kytech, které jsou takový, jak já říkám, jsou oblíbou bystrozraky, je třeba odrůda Joe's Long, která má listy daleko od sebe, ještě vypadají, že každou chvilku upadnou, jsou takový rozcapený. A takže když
plácnu bys někomu prodával třeba sazeničku Morugy a sazeničku Joe's Long, tak si člověk neznalý těch odrůd, tak si řekne, že prostě mu dáváš nějakou nemocnou kytku, protože to je úplně nebe a dudy tou konstitucí, tvarem listu, posazením a tak dále. Mm-hmm. Je, protože srovnáváš dva různý druhy. Mm-hmm. Ten Capsicum chinense je spíš takový mohutný keř, jo, obrovský stonky, silný, fakt ty listečky, nebo listečky, když to dobře přistuješ, tak to jsou lopuchy, mm-hmm. no, a jsou třeba, vyrůstají po 2 cm od sebe. Jo, když to ten druh Capsicum annuum, ten zase je takovej, že ty intervaly mezi těmi listy, jo, což vlastně nazýváme internodia, tak jsou vzdálenější, je celkově ten stan je takový chabější. Potom samozřejmě, když ho máš jako v půdě, tak ten stonek ti sekundárně začne růst do šířky, začne ti robustně, začne ti dřevnatět, ale skutečně ty malinkatý rostlinky, jo, když prodáváš sazenice třeba do nějakých 30-50 cm, tak tam ten rozdíl je. No, ty chinensky prostě jsou silný, jsou to statný keře a ty anumky zase, ale pak se to zase obrátí, protože ta chinenská ona ti naroste a pak je začne dělat spíš takovou souvislou korunu a když se podíváš ze spod, tak to je jak hrozný, jo? To je prostě obalený plodama. Když to ty anumky, oni jsou nejdřív takové, jako že vypadají chabě, ale pak jdou do výšky, jo? Obrovská koruna, tak vidíš, jak to je obalený těma dlouhýma paprikama, takže oni to jako zase všechno doženou. Mm-hmm. No akorát je to prostě potřeba vědět, co si ten člověk kupuje. Jasně. A když bys měl srovnat klasickou papriku, kterou koupíš v obchodě na konzumaci, a čili papričku, V čem se vlastně teda liší? Co musí splňovat čili paprička, aby se dalo o ní říct, že je prostě čili papričkou? Aniž bys věděl nějaké souvislosti, co to je za druh od druhu, nějaký botanický pozadí. Tam úplně jednoduchý, není to teda žádný pravidlo, že by to bylo někde napsané, ale obecně to platí tak, že jakmile ta paprika jakkoliv pálí, tak se považuje za čili. Jo, pokud je to úplně bez palu, tak pro nás je to sladká paprika. Ale i tady existuje výjimka, protože já si pamatuju jako malý děcko. Máma přinesla papriky v domění, že jsou vhodný třeba na pokrm plněný papriky. A ono to pálilo jak čert a to takovým způsobem, že člověk, který do té doby samozřejmě o čili nic nevěděl, že nic takového vůbec existuje, tak se zlou velice potázal, protože ten pál byl sice oproti čili papriky takový hodně specifický, pokud si na to dobře vzpomínám, ale o to víc člověka jakoby zaskočil, takže tahle paprika se podle mě za čili papričku nedala považovat. Tam je totiž problém, že tady tyhle ty papriky pocházely z Maďarska. Jo, a k tomu se dostaneme pak v názvosloví, ale to, že my řekneme paprika, tak u nás je to sladký. Ale když se řekne v Maďarsku paprika, tak oni to tam mají vyloženě jako zafixovaný, že paprika je prostě něco, co pálí. Jo, takže ono se to z Maďarska sem dostane jako paprika, jo, takový ty podlouhlý, buď jsou zelený, nebo jsou doběla, a fakt to pálí. No, tam jako těch termínů, co se používají pro čili ve světě, jako víc. Takže k tomu se dostaneme příště. Ale jako říkám, není žádná čára, která by ti prostě řekla, že čili musí mít takovýhle a takový tvar. Prostě když je to velká paprika, tak to pálí, tak už to není čili. Když je to malá paprika a nepálí to, tak to zase taky není čili. Jo, prostě nejsou to tam ty hranice. Jak moc se čili papričky změnily od té doby, co třeba známe z těch vykopávek, z kamenělin, po nějaký standardní druhy a teda tvary, který známe dneska. Byl tam vůbec nějaký vývoj? Tak už zaznělo, že divošky jsou většinou kuličky, a pak to kultivací jsme schopni docílit prakticky neomezených asi možností, co se týče tvarů, velikostí, barev a tak dále a tak dále. Jak se to teda hýbalo v té historii, pokud jsou nějaký prameny, kde se to dá mapovat? Ono, na začátku ti lidi s kým pracovali tak, jak jedině pracovat uměli, jo? Což znamená, že z těch paprik vždycky vybírali ty, která má třeba největší plody, nejvyšší výnos a šli tou cestou té selekce. Jo? A vždycky z té největší papriky vysely semínka, pak zase vybrali tu největší a takhle postupem těch 6000 let, kdy se to začalo pěstovat, tak docílili toho, že z těch malých kuliček postupem vyselektovali ty veliký papriky. Jo, takže to byl ten zásadní krok. No a potom později lidi přišli na to, že papriky jsou schopny se mezi sebou křížit. Jo, takže jakmile objevili křížení, tak začaly vznikat další odrůdy, jo, kombinace různý. Látka, která si myslím, že je úplně alfou a omegou
celkovýho tématu kolem Chile a může teda za pálivost, je kapsaicin, který patří mezi alkaloidy. Vzhledem k tomu, že pochází z vědecké obce a se jich zvykli vždycky to nějakým způsobem vysvětlit, aby jsme pochopili, co je alkaloid, než se dostaneme teda k těm samotným kapsaicinoidům, zkus to nějakým způsobem vysvětlit lajkovi. Můžeme říct, že to je nějaká asi chuťově výrazná látka, která pomáhá rostlinám se nějakým způsobem bránit nebo vymezovat vůči okolí. Ale tam nejde ani tak o tu chuť. Jo? Prostě alkaloid, klasická definice je, že je to typ sekundárního metabolitu. Jo? Což když se bavíme o rostlině, tak má dva metabolity. Primární, který jsou nezbytný pro růst, vývoj, rozmnožování a veškeré ty nezbytné funkce toho organismu. A pak jsou sekundární, které poskytují nějakou výhodu. Jo? Může to být různé atraktanty, třeba pigmenty nebo vůně, které nalákají opylovače, pak to usnadní to rozmnožování. A nebo to jsou právě různé látky, které jsou, jak říkal, plní funkci obrany pro tu rostlinu. Jo? Třeba ten kapsaicin má chránit před požerem býložravců. Naopak, třeba protože kapsaicin pálí jenom savce, drážní savčí sliznici, takže ptáci se potom třeba podílejí, jo, krásně na disperzi těch semínek, tím, že to se zobnou, což pro ty rostliny je přínosem. Jo, takže oni skutečně si vyvinuli látku, která... Pro tu svou cílovku. Přesně tak, jo, aby prostě savci a ostatní organismy, které můžou škodit, tak sliznici prostě to pálí, ale veškerý ostatní druhy zvířat tak vůbec. To je docela zajímavý téma. Ty rostliny, když si vyvíjeli ty své alkaloidy, aby dokázali prokličkovat mezi těma tou živočišnou říší, která bude schopná pak ty semena dál šířit, asi nepočítali moc s člověkem. Aha. Že je to takový pažravý chuj, co je schopen do sebe dostat cokoliv a vlastně tímhle nějakým způsobem zhatit, teda krom toho, že je v našem zájmu šířit čili všude, dá se nějak zaspekulovat, kam by se mohla vyvíjet obrana těch rostlin, kteří vlastně chcou jakoby vyloučit toho člověka nebo savce celkově z tohohle řetězce, že by třeba začali plásnu jakoby smrdět, nebo co by mohlo, kam by se to dá mohlo vyvíjet ve smyslu, kdyby si rostlina chtěla říct, musíme se zbavit člověka. Tam je těch možností samozřejmě několik. Jo. Buď je to ukládat jiný sekundární metabolity, které budou chutěvě odporny, což znamená, ta paprika bude třeba hořká, uh-huh. Jo, pak to pro tebe nebude atraktivní. Nějaký zápach, jako asi by se dalo, je potřeba si uvědomit, že se bavíme o čeledí lilkovitých pořád. Jo. Takže lilkovity si vyvinuli u různých druhů rostlin jedný vůbec z nejsmrtelnějších toxinů na světě. Takže by taky byla cesta. Jo, prostě syntetizovat nějaký neurotoxin, který se postará o to, že to fakt nikdo jíst nebude. Kdyby jsme chtěli aplikovat tady tuhle rovnici na ostatní lilkovité rostliny, tak to máme vraní oko třeba? Tam je těch druhů strašně moc. Co ta rostlina vlastně chtěla říct tím, že je tak extrémně jedovatá? Jako nejste mě nikdo? Nebo... Já si tak nejsem jistý, jestli vraní oko je... Ty jo, lilkovitý. Já myslím si, že jo. No minimálně ale... tam je Atropa belladonna, rulík zlomocný. Rulík. No, ale vraní oko, ty ho nechci kecat, ale možný to je... Bavme se o rulíku, pokud jsem tady někoho mystifikoval, tak se omlouvám, nejsem zase tak zdatnej v říši rostlin, takže bavme se tady o tomhle zástupci. Jako pokud se budeme bavit celkově o jedovatých rostlinách, tak tam skutečně ta obrana je pouze ta, aby nedocházelo ke konzumaci těch semen. Jo, je to prostě pro tu rostlinu výhoda, aby se s nás mohla rozmnožit. Jo, je to pro ní prostě kompetice. Jo, parazit, predátor, ať si klidně zažere tady borůvky, jak si tady rozobává maliny, to je v pohodě, protože nebudeš rád mě. Malina tady se nebude rozrůstat, borůvka se tady nebude rozrůstat, ale mě se tady bude dařit, protože mě nikdo nežere. Jo, ty jedy jsou fakt vyloženě ochrana před tím predátorem. Ale ono to má trošku jakoby nevýhodu v tom, že ten, kdo tuhle rostlinu pozře, tak stejně už je to jakoby jedno, ty rostliny. Ona bude sežraná, toho konzumenta to možná zabije, ale stejně skutek utek. A když tam přijde někdo neznalej ty problematiky, tak ji zase jakoby sní. To není úplně jakoby dotažený do konce.
Tam jde o to, jak moc jsou ty jedy účinný, jo? Protože pokud mám předpokládat situaci, že na kluše srnka a vem si, že třeba v ranní oko to není něco trsnatýho, to je kulička tady, kulička tam, ono se může stát, že než najde třetí kuličku, tak už bude ležet prostě v křeči někde. Jo, takže... A když se jí udělá zle, tak bude pravděpodobně si pamatovat, že tohle příště nemá jíst, pokud to teda přežije. Já si myslím, že to už si nic pamatovat nebude, ty. Ale pokud, jako samozřejmě, jo, ani ty zvířata nejsou blbý, oni, jo, prostě, oni některé věci nežerou, on nebude žrát nějaký bobule, protože ví, že jsou hořky. Jo, ať už buď tím, že se to naučí, nebo prostě mají ty svoje instinkty a teď nějak, když se narodí, tak už prostě ví, že tohle se žere, tohle se nežere, takže... Já jsem si tady vypsal další známé alkaloidy, protože tohle téma je docela zajímavý. U pepře je to piperin, gingerol u zázvoru, alicin u česneku. Těch alkaloidů je snad 20, nebo kolik jsem se dočetl, které jsou nějakým způsobem stěžení. Vypadá to, že alkaloidy jsou teda, ačkoliv to tak původně nebylo zamýšlené v té rostlinné říši, tak jsou stěžení pro lidské kulinářství teda. Ono nejenom ty alkaloidy, ale celkově ty sekundární metabolity. Jo, protože já mám pocit, že jsme se o tom bavili už v předchozím díle, že když pěstuješ třeba kytku hydroponicky, tak nemá takovou chuť, jako když ji pěstuješ v substrátu. Jo. A ta chuť a vůně a vlastně všechno, co ty dokážeš vnímat pomocí smyslu, tak jsou ty sekundární metabolity. Jo, jsou to látky, které prostě si rostlina odkládá do těch plodů, protože ví, že se jich potom zbaví. Takže to jsou prostě všechno věci navíc, které jako té rostlině jsou k ničemu, ale ty prostě jako konzument to oceníš. Když bychom to třeba stáhli na takový evergreen, jako je česnek, to jsem si vlastně říkal, ten obsah je ten alicin. Typickým tématem pro tuhle rostlinu je slabá nebo silná chuť, záleží odkud pochází ta plodina. Říká se český česnek, je jako řádský, pálí hodně, když to se vozí třeba, nevím, tak abych nekecal, z Číny nějaký slaboučkej a musíš tam narvat třeba dvojnásobně, trojnásobně víc, aby to dosáhlo úrovně toho našeho. Co se tam vlastně děje v těchto případech? Je to stejné jako by u těch rajčat, že jsou pěstovány nějak alternativně a tím pádem není ten alkaloid tak vyhnaný na tu ideální úroveň? Ty to si nemyslím, jako nemám to teda ověřený, protože česnek, která jak moc nedělám. Ne, jako mám ho rád, ale nepěstuju ho. Ale spíš si myslím, že to bude něco jak různě pálivý papriky, jo? Že to budou spíš různé kultivary. Aha. Jo, že prostě v té Číně mají třeba kultivar, který tolik nepálí, u nás je zase kultivar, který jo, škýpe hodně. To může být tím, protože samozřejmě zase, když půjdu nakoupit česnek do krámu, tak se taky nebudu dívat, co je to za kultivar, přesně jak říkáš, ale budu brát česnek. Stejně jako budu brát papriku, zatímco, když si tady budu listovat katalogem z Gorolu, tak tam budu mít 800 různých produktů, u kterých budu řešit, jak se jmenují, z čeho je to skříženo, jak to pálí. Ale v tom obchodě vždycky budu chtít jenom ten česnek. Protože chce dát si stroužky do polívky a tím to pro tebe končí, no. Ale to mě vůbec nenapadlo o tom přemýšlet. Jako, hele, ono se to dá úplně jednoduše vyzkoušet. Můžeš si koupit čínský česnek, který tě nebude pálit, vezmeš si pár stroužků, necháš je trošku ve špajzu, jak vyhodí u kořeny, na jaře to pichneš do země a uvidíš, že si ty zbylý stroužky tady u nás třeba tě budou pálit víc, ale já si myslím, že ne. To by dávalo smysl. Řekli jsme si, že ta první zkušenost západní, nebo ta evropská, s papričkama pochází do té kolumbovské doby. Tam to nějakým způsobem se dělo buď dílem náhody v té přírodě, anebo se o to teda starali ty domorodé kmeny. To znamená, že ta kultivace byla ještě relativně primitivní oproti tomu, co jsme schopni s tím dělat dneska. Jak se za těch zhruba 500 let, nebo kolik to vychází, 500-600 let, jak se ta kultivace proměnila? Ty jsi už to zmiňoval předtím, že vlastně každý, co se kolem pěstování kytek motá, tak dělá většinou to, co ví, co umí. Dá se to nějak rozfázovat třeba i v rámci toho, co víme o zemědělství v jednotlivých obdobích? Jako určitě dá, protože úplně prvotní záměr byl za prvý udržet ty plody na té kytce. Jo, prostě selektovat ty rostliny, které si začínají vyvíjet ten kalich, i když samozřejmě ti domorci vůbec nevěděli, co to je kalich. Jo, ale začali si všímat, že na některých rostlinách ta paprika vydrží.
Jo, že už třeba vadne nebo něco takového, přichází chladnější období, protože mají tam sice něco jako zimu, když je to jenom pár stupňů dolů, ale je to fáze, kdy ta kytka kolikrát stagnuje a nekvete. Takže všimli si, že třeba tam ty plody furt zůstávají, když to na okolních rostlinách, ty plody jsou všechny popadané, ať už to zezbali ptáci nebo to popadalo na zem. Jo, takže oni samozřejmě pro ně bylo výhodnější se zaměřit tady tím směrem. Takže první bylo, aby z toho vůbec udělali něco, co má prakticky využití. Jo, protože dokážu si představit chodit někde v džungli, kde prostě stačí se podívat v džungli na zem a hledat tam nějaké kuličky, jako to nejde. Jo, takže udržet to pokud na to zem vůbec uvidíš. No a pak samozřejmě šli potom po té velikosti. Jo, čím větší plody budou, tím samozřejmě máš větší výnos z té kytky. Budeš mít víc koření, budeš to mít nadíl a takový. Dneska už je to takový zase po těch x tisících letech, že se cílí buď to třeba na estetiku, jo, vznikají různé okrasné kultivary, cílí se zase na ty nejpálivější, takže snaží se překonávat rekordy. Jo, a vyloženě se pracuje už, bych řekl, až technologicky. Jo, třeba já chci vytvořit odrůdu, která bude mít takový a takový pal, takovou silnou stěnu, takovou chuť a přesně vím, který odrůdy musím vzít, abych to dal dohromady. Jo, že dneska už je to vyloženě za tím cílem něco vytvořit. Dřív to bylo za tím cílem vůbec něco udělat použitelně. My máme obrovskou výhodu, že samozřejmě ta dnešní technologická informační doba poskytuje možnosti a především informace. Takže ty, když budeš chtít, aby ten tvůj nový kros měl silnou stěnu, tak víš, kam sáhnout, protože víš, který odrůdy mají silnou stěnu, který odrůdy mají třeba žíhání při dozrávání a tak dále. Takže to nikdo v těch dobách nevěděl, že tam to bylo všechno jako random. Přesně. Improvizace. Ono hlavně, spousta z těch věcí vznikla až později. Jo, třeba černá barva listu. Jo, dneska si řekneš, kdo nemá nějakou černou kytku doma, jako by ani nebyl. Jo, ale dřív to třeba tak nebývalo. Jo, třeba vyskytovali se jenom v té střední Americe, protože to je znak, který pochází právě z druhu Capsicum annuum původně. Jo, na tom jihu, protože dneska ty superhoty, kolikrát ty Capsicum chinense máš černý, okrasný, jo, ale to všechno vzniklo potom až později tím křížením. Mm-hmm. Takže tak, no. V rámci té kultivace, nebo vlastně to, když to budeme nazývat zemědělství, pěstění, šlechtění, jakkoliv, existuje za posledních třeba 5-10 let nějaká věc, která by se dala nazvat game changing? Hodně se teďka skloňuje pěstování ve vodě, už to říkal, hydroponie, aeroponie, další alternativní věci. Existuje něco vložně v rámci čili, co by někdo přinesl a všichni by udělali wow, to úplně mění, co o tom víme a jsme schopni udělat další významný krok? Jako co se týče pěstování vyloženě, tak ne. Ale docela milník, tam byl potom objev v Brazílii odrůdy. Ta odrůda se jmenuje Pimentada nejde. A je to právě odrůda, která je mezi druhovým hybridem, pravděpodobně teda mezi Capsicum annuum, Capsicum chinense. Ta rostlina je úplně brutálně černá. Černé listy, černé stonky, má plody. Když jsou nezralý, tak jsou černý. A co je dost unikátní, tak když jsou zralý, tak jsou takový tmavě fialový. Jo, protože vždycky, když máš nějakou papriku, tak ti zraje do nějaké barvy. Jo, tvořené různým množstvím a typem karotenoidů. Takže zpravidla to je červená, oranžová, žlutá, bílá. Pak když jsou tam ještě konkrétní geny, tak to může být třeba hořčicová, čokoládová. Jo. Ale že by paprika zůstala fakt jako fialová, úplně bez syntézy nějakých karotenoidů na povrchu, tak to se do té doby vůbec jako nikomu ani nesnilo. Takže to bylo, rozšířila se strašně rychle. A dala právě vznik takovým těm už ikonickým odrůdám, jako je třeba Pink Tiger. No, jestli si vybavíš, to jsou odrůdy, které když mají dobré podmínky, dobrý klima, u nás to teda bohužel zatím reálný není, ale v Itálii nebo na Sicílii, jo, nebo v Jižní Americe už se to dá. Ta paprika, když ji zraje, tak ona má po sobě úplně takový různě barevný pruhy. Jo, černý, žlutý, fialový, červený. Takže tohle z toho všechno se událo díky tamté odrůdě. Pimentada nejde. A dneska, když se podíváš na většinu těch superhotů a těch nových hybridních odrůd, které právě jsou toho typu žhavých uhlíků, jo, že to zraje fakt z té černé, úplně do takové té zářivě oranžové a červené,
tak většina z těch krusů právě vznikla s tou pimentou de Neyde, takže to bylo pro komunitu úplně mazec. Ono se vlastně říkalo, nebo občas se to i říká, já jsem si to myslel taky, že vlastně žádná z chili papriček nezůstává v té fázi tmavě, černo, fialovo a tak dále, že to je vlastně jenom nějaká technická, dejme tomu, zralost, to si probereme taky někdy později, že vlastně dokud to nenabíde nějaký ty tendenční barvy, že je to ještě pořád ve stádiu zrání a tohle vlastně mění jakoby to zažitý paradigma. Teda. Mm-hmm. Je to tak, no a je to fakt jako docela zajímavá odrůda, protože to, jak říkáš, jo, když ti zraje paprika, tak když je zelená, tak za tu zelenou odpovídá chlorofil, když máš černou nebo fialovou, tak za to taky odpovídají antokyany. A během toho zrání tady ty rostlinné barviva jsou degradované a jsou právě nahrazované karotenoidama. Potom existuje, to si pak řekne v genetice, třeba gen chlorofil retainer, který ti ten chlorofil v tom plodu udrží. Což znamená, když budeš mít výchozí červenou barvu, ale smícháš to s tou tmavě zelenou, tak přesně takhle ti pak získáš ty čokolid odrůdy, ty hnědý barvy. Protože tam se sice vytvoří červený karotenoidy, ale smíchají se s tím zeleným chlorofilem, který díky tomu genu tam je zadržený a není degradovaný. Jo, takže to jsou pak různé takové ještě ty barvy navíc, nebo třeba mustard, jo, že ta odrůda je taková zeleno-hořčicová, ale vyloženě, jako že by to bylo fialový, tak to ne. Zajímavý u té odrůdy je, že když ho rozřízneš, tak sice zjistíš, že ta slupka je fialová, ale uvnitř je ta barva jako kdyby broskvová, taková světle oranžová. Takže ona uvnitř normálně dozraje, ale zvenku je prostě fialová. Většina lidí má chili spojený s nějakým druhem kulinářského zážitku. Většinou protože vlastně ta chuť pálivá je prakticky to nejzajímavější na tom, dá se říct. Nicméně chili se používá i v různých dalších odvětvích. Poměrně dlouhou historii to má v tradiční medicíně, která se dá přenést do nějaké moderní farmacie, dejme tomu. Kde všude teda se s chili můžeme setkat, když to nebudeme vyloženě strkat do pusy? Co nás ještě může potkat? Tak určitě, jak jsi zmínil, ta medicína, ať už tradiční, jo, tam se to používalo třeba na žaludeční vředy, což je docela paradox teda, jo, nebo proti bolestem, nejčastěji proti bolesti v krku, bolesti v uších, jo, nebo na já jenom uvedu, že plánujeme díl chili a zdraví. Takže pokud vás tenhle podcast baví, tak si určitě přijdete na svět, co se týče nějakých souvislostí v rámci medicíny celkově, ale i nějaké prevence nebo následků. Tam to rozebereme víc, no. No, takže jako v té tradiční medicíně, potom i v moderní farmakologii, jo, to pak rozebereme teda později, na co všechno se to dneska používá, jak se to používá, jak to vůbec funguje, proč to funguje. No a mimo to se to používá třeba v sportovním odvětví, jo, je to v různých spalovačích tuků nebo v různých preparátech na podporu chuti, podporu metabolismu. A úplně třeba z jiného soudku se to používá i ve vojenském průmyslu, jo, nebo respektive obraným průmyslu, takže třeba buď to pepřový spreje, ale mám pocit, že snad v Indii nebo někde v Dubaji, nebo kde to zkoušeli dávat do granátu. Že tu budiologii tam tuším spali, ale nechci kecat, jestli to byl jenom nějaký hoax, ale myslím, že to tenkrát to skutečně dělali. No. A tam jsi to využíval na jaký úrovni? Co se z ty papričky jakoby dostane? Tam čistý kapsaicin. Čistý? No, prostě forma slozního granátu. Spousta věcí, která se dá najít v přírodě, ať už jsou to rostliny, anebo živočichové, anebo prostě neživá složka, se postupem času dala vytvořit uměle v laboratořích nějakou syntézou nebo prostě nahrazením jakoby umělou cestou. Kapsaicin se dá jakým způsobem jakoby postavit? Dá. Používá se už, protože je jednodušší syntéza než získávání. Jo, protože to získávání, to si pak probereme při té chromatografii, ale je to strašně časově náročný. Jednodušší je syntéza, a ten analog k tomu kapsaicinu se jmenuje nonivamid. No a je to vlastně úplně to stejný, akorát je to nebo trošičku jiný, ale ten základní vzorec je velice podobný
A je to syntetizováno v laboratoři. To teda znamená, že někdo, nějaká zájmová skupina, měla zájem na tom, aby ten vlastně uměle vytvořený ta alternativa, tak asi s tím chtěli nějakým způsobem počítat v nějaký teda výrobě. Určitě. A nepředpokládám, že to byl nějaký challenge, prostě zkusme si to vytvořit uměle jen tak, jako z Bůh darma. Ne. Byl to zájem, protože, jo, jak si pak řekneme později, existuje spousta preparátů, kde ty kapsaicinoidy jsou obsaženy. Takže sice třeba někdo i se snaží, jo, čili Bob, který údajně vytvořil Dragon's Breath odrůdu, já říkám, přejmenoval Morugu, tak ten údajně chtěl dosáhnout toho, aby vytvořil papričku s co nejvyšším množstvím kapsaicinoidů, která by byla vhodná pro farmácii, jo, aby při té extrakci získali těch čistých kapsaicinoidů co nejvíc. Ale už jenom to, že to není potřeba, že oni jsou schopni si to vytvořit v laborce, jo, je vidět, že ten člověk teda moc nevěděl, o čem mluví. A ten nonivamid se fakt jako dělá ve velkým. Dá se nějak jednoduše vysvětlit, co se v té laboratoři děje v rámci té syntézy, jak se to... Víme, že to je teda v rostlině, je to nashromážděno hlavně teda v tom plodu a tak dále. Co musí ten vědec udělat, nebo na základě čeho on to staví? Tam je potřeba, pokud si teda správně pamatuju ten postup, já jsem ho dlouho neviděl, ale je tam potřeba skutečně zreplikovat ten postup, který bys čekal v té rostlině, jo? Což znamená vzít ten prekurzor, tu počáteční sloučeninu, ze které se ten analog toho kapsaicinoidu vyrobí. No a následně tak dlouho přidáváš různé enzymy, které ti tu látku modifikují tak, až dostaneš tu tvoji kýženou sloučeninu. Dá se říct, my jsme vlastně o to brankli na začátku, co se týče rozšíření čili papriček do celého světa. Ty jsi o tom zároveň mluvil, že asi nedovedeme představit prakticky nějakou asijskou kuchyni bez toho, aby tam bylo něco pálivého. Kdybys měl vyjmenovat konkrétní kuchyně s nějakým konkrétním využitím, kde se čili používá v tom smyslu, že to stojí za zmínku? Rozhodně bych musel jmenovat thajskou kuchyni, indickou kuchyni, sečuánskou kuchyni, pak teda komplet na stejný míře fakt jako celou tu Asii, Indonésii, jo, všechno, co ty ostrovy, co spolu prostě souvisí. Určitě, Mexiko. Přesně tak, Mexiko, potom ne tak daleko Karibik a pak taky Afriku. Jo, v té Africe už to čili taky mají skoro ve všem. Takže dá se říct, paradoxně celý svět, kromě docela Evropy. No, tady se s čili setkáš fakt jenom tak, že si koupíš něco v nějaké jiné kuchyni. Jo? Třeba půjdeš k Číňanovi si koupit nudle, tak si dáš pikantní nudle, nebo půjdeš do indické restaurace, ale vyloženě jako v evropské, pokud nepočítáš třeba teda Maďarsko, jo, nebo nějakou jižnější Evropu, kde už trošičku zakořeněný to je, tak ve většině Evropy ta čili ne. Ale jinak v celém tom světě má v každé kuchyni už nějakou tu tradici. Dostáváme se asi k poslednímu takovému tematickému okruhu. A to je vlastně čili a nějaká zábava, nebo prostě popkultura a využití nejen teda pro užitek, dejme tomu, na jídlo a na nějaké lékařské účely. Ale víme, to už bavili jsme se o tom v prvním díle, že existují různé festivaly, soutěže. Pak existují, já nevím, výzvy, pranky a tak dále. Tohle všechno poukazuje na to, že čili je jako stále populárnější, protože proniká tam, kde bychom to možná před pár lety ještě nečekali, že vlastně se to může stát. Jako rozhodně ty festiáky, to jsme teda hodně rozebrali v tom minulém díle, jo, je super, že prostě lidi si tam přijdou zkusit něco nového nebo překonat svoje hranice, o kterých třeba ani neví, že je mají. Potom spíš bych se třeba zaměřil na různou tu formu něčeho, co může někdo vnímat jako zábavný, jo, protože je potřeba si uvědomit, že já můžu vnímat jako strašně super, když si počím třeba tvůj milkshake, jo, vytáhnu víčko, a tu slámku dám do zipsáčku s nějakou úplně brutálně pálivou omáčkou, zavážu to, strčím to zpátky a bude hrozná prča, ještě u toho natočím, jak se tady dusíš. Jo, jenom, že ty můžeš mít třeba nějaký dýchací problémy, můžeš mít srdeční potíže a už to jako není taková sranda.
Takže tam je fakt potřeba u toho přemýšlet. Jo. Určitě pokud donosu kámošovi třeba, hele, tady máš habaníru, jako vyzkouší, to fakt to pálí úplně šíleně, ale jako s tím vědomím, že to vyzkouší, tak jako bude sranda, dá si to, jo, ale myslím si, že by jako fakt s kým vždycky měly být srozuměny všechny ty strany, protože jinak to může skončit blbě. Jako takhle, ještě není známý případ, že by někdo umřel po konzumaci čili. A je stanovená dávka čistého kapsaicinoidu, která hypoteticky by tě mohla zabít. Ale je to v rámci gramu. No. Samotná paprika nemá třeba ani gram těch kapsaicinoidů v sobě. Nikdy. Jo, je to tam, jako je to prda, třeba ty 2 miliony SHU, nebo už byly naměřeny i 3 miliony, o tom teda asi si zmíníme spíš v příště. Takže určitě je to mazec, ale není to taková dávka, aby tě to zabilo. Nebo zatím se to teda u nikoho nepovedlo. Po internetu koluje nespočet videí, kde doslova lidi bojují o přežití podle toho, jak se tváří. Ale přesně jak říkáš, nikde nebyl vidět nějaký článek nebo něco, co by bylo alarmující opatrně s čili, protože něco, může to vás ohrozit na zdraví, protože mi přijde, že vždycky, až ten člověk teda se probudí z toho masakru, vyplaví se ty endorfiny, serotonin, taky nakonec prostě, já jsem to přežil a je v takovýmto módu, v tom flow toho štěstí, nebo jak to nazvat, takže vlastně nějaký ten hate, který by zpětně dopadl na něčí hlavu třeba při tom pranku, jako nakonec vlastně není. Není, no, protože přesně jak říkáš, pak si tady tohle to popíšem, jak to funguje třeba při léčbě těch bolavých svalů nebo revmatu. Jo, ta paprika ti nejdřív sice způsobí nějakou utrpení. Bolest, ale to je čistě, jako to není tak, jak kdyby si spálil třeba ruku, nebo kdyby se třeba napil horké kávy. Jo, tam pak máš fyzickou popáleninu, která přetrvává, bolí, máš puchýře, máš s tím problémy, ale ten kapsaicin vyloženě ti jenom dráždí ty neurony, jo, ty vláknové zakončení, takže tam je to čistě ten pocit, že když něco pálí, který vyvolá ta látka, a ten pocit po nějaké době odezní, a tím, že ty nemáš žádný fyzický nebo nějaký mechanický následky, tak fakt jako seš pak v pohodě. Jo, tam jediný problém, který by mohl fakt nastat je, kdybys měl třeba nějaký astma nebo nějaký dýchací potíže a blbě se ti dýchalo, začneš škytat šíleně, jo, můžeš mít problémy. Ale tak to je nějaká nevýhoda, která tě ovlivňuje i jakoby v běžném životě, aniž by si jel. No jasně, tam stačí včely píchnutí, že jo, to už může být problém. No. Super, tak já myslím, že jsme to dneska probrali celkem rychle, vlezli jsme se na hodinku. Znova děkujeme všem, co jste dokoukali až semka. Kdo nás podporujete, můžete nás odebírat na sociálních sítích, můžete nás podpořit na Patreonu. Děkujeme našim partnerům za podporu. Michal může říct taky něco nakonec, abych tady pořád nekecal, jenom já jako uvaděč. A budeme se těšit u příštího dílu. Ty jo, tak nevím, jsi mě zase zaskočil teď, ty jo. No, jako bude to, asi dopředu bych řekl, že to bude docela obsáhlá série, protože těch tématů tady máme docela dost. A co já jsem si připravoval i odpovědi na ty tvoje otázky, tak jsem myslel, že jedno téma bude třeba tak za půl hodinky hotový a zatím jsme se pod hodinu nedostali. Takže věřím, že se máte na co těšit a uvidíme se zase u dalšího dílu. Děkujem, čau. Čau.